Houby, třeba velké houby. Můžeme je použít do chucování pokrmů, stejně tak nám mohou sloužit naprosto odlišným způsobem, například hledání nových léčiv. Tyto houby produkují řadu látek, které používají na boj s okolím. Například zabíjejí jiné houby nebo bakterie, pomáhají oslabit imunitní systém hostitele, třeba člověka v případě parazitických plísní. V naší práci právě tyto látky, které mají nějakou biologickou aktivitu, tedy že působí proti nějakým živočichům či rostlinám, tyto látky studujeme a posléze testujeme, jestli by šly použít jako léčiva. Přírodní léčiva z hub zahrnují obrovskou škálu různých chemických látek. Známe například námelové alkaloidy, které se používají v porodnictví k zastavení krvácení. V naší laboratoři se zabýváme právě těmito houbami rodu námel neboli claviceps. Máme největší sbírku těchto hub na světě. Popsali jsme řadu nových druhů a nových léčiv. V laboratoři doktora Kolaříka studují i produkci toxínů hub a jejich sekundárních metabolitů, konkrétně jejich protinádorové a antimikrobiální aktivity. Dalším naším výzkumem jsou látky, které můžou zastavit zhoubné bujení, a v tomto směru jsme dosáhli jistého úspěchu. Konkrétně studovali jsme houbu, která má latinské jméno Quambalaria cyanescens, produkuje fialové metabolity, které jsme nově nazvali jako Quambalarin A a B, a zjistili jsme, že jsou známé už známým protinádorovým léčivům, jako je šikonin a lapachol, které se využívají v tradiční medicíně. V současné době jsou tyto látky zapatentovány jako by nové léčiva s protinádorovými účinky a dále se věnujeme teda výzkumu jejich účinků a potenciálu v terapii. Quambalaria cyanescens je unikátní tím, že nepatří do příbuznosti běžných plísní. Jedná se o houbu se širokou ekologickou nikou. Kromě toho, že je patogenem člověka, osidluje například kůrovce, hlavně v teplých oblastech celého světa, ale je i parazitem eukalyptu v Austrálii.